Vítejte u mého dalšího videa, tentokrát na téma rituály úspěšných lidí. Možná vás vždycky zajímalo, co všichni ti super úspěšní lidi dělají, že jsou tak úspěšní. Je to tím, že si stalou postel? Je to tím, že si míchají kávu na druhou stranu? Je to tím, že jí čočku s fazolí na oběd? Čím to vlastně je, že ty úspěšní lidi jsou pořád úspěšnější a úspěšnější a ti méně úspěšní jsou pořád méně a méně úspěšní? Je to nějakým jedním speciálním rituálem? Je to tím, že vstávají v 5? Je to tím, že chodí spát v 9? Je to tím, že chodí 5krát týdně cvičit? Čím to vlastně může být? Dneska v dnešním videu se podíváme na to, jaký jsou moje rituály, které mi velmi dopomohly právě k úspěchu, které mi velmi dopomohly k tomu, že zůstávám konzistentní, že mám neustále dostatek energie, protože na rovinu já osobně mám extrémně rituálů a myslím si, že by to bylo minimálně na 5 videí, kdybych tady popsala každý jeden z rituálů, který dělám. Proto jsem vybrala pro vás ty, který jsou možná méně obvyklé, takový ty, který vám nikdo neřekne, který s váma nikdo nebude sdílet, ale jsou to přesně ty rituály, který dělají ten rozdíl, na kterých opravdu velmi záleží a uvidíte. Dívejte se dneska až do konce videa a až se dodíváte, napište mi do komentáře, jestli jsou to rituály, které jste očekávali, anebo jste překvapení s tím, co jsem s váma dneska nasdílela. Jsou to věci, které mi velmi pomáhají být produktivní, které mi pomáhají soustředit se na to důležitý a zároveň i v biznese. Vzhledem k tomu, že mám malý dvouletý miminko, tak samozřejmě mám celou řadu distrakcí v průběhu dne. Není to tak, že bych se sedla, udělala si čajíček, udělala si to skvělý prostředí a teď tada, že bych měla 8 hodin na práci a nemusela vlastně dělat vůbec nic jiného. Tak to většinou úplně není. Mám celou řadu distrakcí, neustále musím odbíhat, vracet se, dělat něco jiného, věnovat se něčemu jinému, co třeba zrovna vyžaduje moji pozornost. A právě tyhle ty rituály mi pomáhají vrátit se zpátky na tu trať, vrátit se zpátky tam, abych dokončila ty věci, abych byla efektivní, produktivní a dělala ty věci, které dělat chci. Lidi si většinou myslí, že úspěch závisí na těch obrovských rozhodnutích, na tom, jestli půjdu a investuju milion do téhle nemovitosti, na to, jestli půjdu a přeorganizuju celý svůj život. Pravda je ale taková, že úspěch reálně závisí na těch malých věcech, které každý den děláte, anebo neděláte. Na těch malých rituálech, které ovlivňují následně ty velké věci, které se ve vašem životě buď to dějí, anebo právě nedějí. Takže pokud si každý jeden váš den nastavíte správně, budete efektivnější, budete mít víc energie, budete mít víc síly, budete mít víc chuti dělat ty aktivity a pracovat, nebude se vám tolik chtít prokrastinovat a scrollovat na sociálních sítích a dělat všechny ty věci, za které si teď pravděpodobně nadáváte. Takže v tomhle videu se s váma podělím o několik rituálů, který já osobně dělám několik let, každý jeden den a o kterých pevně věřím, že mi extrémně pomohly k úspěchu a k výsledkům, který v dnešní době můžu mít. No a na konci videa pro vás mám ještě 7denní výzvu, takže vydržte až do konce, abyste dostali 7denní výzvu pro vás o tom, jak zapasovat vaše nový rituály do vašeho života. Protože já vím, že je hrozně snadný být velmi namotivovaná a říct, tady budu dělat nový rituály, tady budu dělat tohle, tady budu dělat tamto, ale za 2 dny potom většinou neštěkne ani pes, protože se to tak nějak jako vypaří, tak nějak to vyšumí. My vlastně už to nechceme úplně tak dělat, zapomeneme na to a tak nějak se neděje nic. Takže pojďme se do toho pustit. Můj první rituál začíná úplně ráno. Ráno myslím tím, když otevřu oči, když se reálně probudí. Je to můj ranní rituál, který dělám každý den. Nehledě na to, jestli jsem zaspala, jestli někam pospíchám a jestli se něco děje nebo neděje. Tenhle ten rituál dělám každý jeden den. Pokud něco vyžaduje moji pozornost, například jste maminky a potřebujete se vzít miminko z postýlky na kojení, nebo potřebujete přebalit dítě, nebo potřebujete jít otevřít pošťákovi, tak vždycky se následně vrátím do postele a tenhle ten rituál udělám. Takže tenhle ten rituál dělám ještě v posteli a jedná se o vizualizaci, vlastně takový sjednocení celého toho dne, kdy já si na začátku vizualizuju všechny svoje největší cíle. Já mám na tento rok ještě 5 největších cílů, který bych si chtěla splnit. A já si každý ráno vizualizuju každý jeden z nich. Každý ráno si připomenu to, po čem jdu, jaký jsou moje cíle, co vlastně chci, proč dělám to všechno, co dělám, proč pracuju o víkendech, proč pracuju brzo ráno, proč pracuju pozdě večer. Takže každý ráno hned po probuzení si vizualizuju těchhle svých 5 věcí. Pro vás to možná budou 3 nebo 6 nebo 8, to záleží na vás, já to mám takhle. Dalším bodem jsou afirmace, kdy děkuju za to, že jsme všichni zdraví, že se nám dostává daru zdraví, kdy děkuju za veškerou hojnost,
která se nám v životě dostala. Kde děkuju za skvělýho manžela, za skvělou rodinu, za úžasný dítě, za nádherný bydlení, kde můžeme bydlet, za skvělý auto, ve kterém můžeme jezdit. Jenom afirmuju ty věci, které si přeju a děkuju za ty věci, kterých se mi dostává. Tohle dělám těsně po vizualizaci. Následně si udělám sjednocení dne. Vytyčím si 3 hlavní cíle toho dne. Co je můj největší cíl? Je to pomoct lidem na konzultaci, je to být skvělá na večerním vysílání, je to natočit úžasný YouTube video, cokoliv, co to je. Možná je to pro mě jenom být máma a užít si den s mým synem. Možná je to pro mě uklidit domácnost, uvařit skvělý oběd. Každý den je to něco jiného. Ale vždycky ráno si sjednotím celý ten den, protože mě to vytrhne z takového toho chaosu. Najednou nejsem, teď musím dělat tohle, teď musím dělat tamto, ale vím přesně, po čem ten den jdu. Nejčastější chyba, kterou totiž lidé hned ráno po probuzení udělají, je, že si vezmou telefon a začnou scrollovat. Jdou se podívat na e-maily, jdou se podívat na zprávy, jdou se podívat, co se zase stalo. Tím se ale dostanou do reaktivního režimu. Oni reagují na to, co jim zrovna přišlo za e-mail, kdo jim zrovna co napsal, že jim nikdo neodepsal, že se stalo tohle, že se stalo tamto. A najednou to není o tom, že oni tvoří ten svůj den a tvoří tu svoji budoucnost a zároveň vlastně přítomnost. Ale najednou oni jenom reagují na to, co se ve finále děje. Je to ideální? Asi ne. Proto ráno si řeknete 3 afirmace. Děkuju za to, že jsme všichni zdraví. Děkuju, že se nám dostává daru zdraví. Děkuju za veškerou hojnost, která k nám chodí. Jedna z mých velmi oblíbených afirmací je, že peníze ke mně chodí snadno, často a ve velkém množství. To je něco, co si říkám každý den, že jsem magnet na peníze. Můžete využít afirmaci, pokud jste třeba nemocní, jste nachlazení, můžete využít afirmaci děkuju, že se uzdravuju. Poté si můžete říct teda 3 vděčnosti. Nemusí to být milion různých věcí, nemusíte tohle dělat hodinu. Tenhle ten rituál vám zabere 5 minut vašeho času. Poté se dostanete k vděčnostem a vyjádříte vděčnost přesně za to, v jakém domě žijete, za to, že máte obě 2 nohy, za to, že můžete dýchat, za to, že můžete mluvit, za to, že máte skvělou rodinu, za to, jak úžasný rodiče máte, za to, že máte hlídací babičky, za to, že máte veškerou elektroniku, která vám v životě pomáhá. Za cokoliv, za co jste vděční. 3 věci. Na tyhle věci byla udělaná ohromná spousta výzkumů a v podstatě všechny z nich prokázali, že lidé, kteří dodržují tyto rituály, jsou mnohem šťastnější, výkonnější, efektivní a celkově žijí naplněnější život. Jaký má tenhle ten jeden rituál dopad? Já každý den začínám s pozitivním nastavením. Každý den začínám pozitivně, každý den začínám šťastná, spokojená, vděčná, s pokorou za to všechno, čeho se nám dostává a s vděčností za to všechno, čeho se nám dostávat bude. Tohle je můj start do každého dne. Rituál číslo 2. Tohle je tak strašně snadný a já vím, že až to řeknu, tak na sebe budete extrémně naštvaný, že to neděláte dlouhou dobu, ale věřte mi, tohle je jedna z nejlepších věcí, kterou jsem kdy vůbec v životě dělala. Je to rituál dokončování věcí. Většina lidí totiž v průběhu dne rozdělá celou řadu úkolů. Spoustu věcí jenom tak rozdělají, začnou a teď najednou je něco vyruší a oni musí něco udělat a musí jít tamhle a musí dělat tamto a většinou ty věci nedokončí. Co se děje večer? Večer se usedají k televizi nebo ulehají do postele a říkají si, ježiš, tohle nemám hotový, tamhle to ještě nemám, jo, tam to ještě taky a vlastně pořád jedou v tom pracovním módu. Nikdy si reálně mentálně neodpočinou. A i přesto, že jejich tělo odpočívá, jejich mysl neodpočívá. A má vlastně odpočinek nějaký smysl, když naše mysl neodpočívá, ale odpočívá jenom našem tělo? Odpověď asi znáte. My potřebujeme odpočívat i mentálně, proto drtivá většina úspěšných lidí vám řekne, že meditace jsou super důležitý. A já s tím naprosto souhlasím. Já medituju každý jeden den. Nemám meditaci zahrnutou v těchto rituálech, který vám teď budu představovat, ale je to jeden z dalších rituálů, který dělám denně. Každopádně rituál dokončování jsem zahrnula takhle. Každý den, soboty, neděle, pondělí, úterý, každý jeden den mám 30 minut na dokončení všech věcí, který jsem ten den začala. To znamená, ať jsem ráno rozdělala nějaký projekt a nestihla jsem ho dokončit, protože jsem musela odběhnout za dítětem a odpoledne jsem něco taky rozdělala, další projekt, nebo jsem si rozepsala nějaký skript, ale zrovna mi do toho někdo volal a já jsem ten hovor musela vyřešit. Tak já odpoledne na všechno sednu a v průběhu 30 minut všechno dokončím. A možná si říkáte, hele Jančo, tohle jako je zajímavý, ale já za 30 minut to nedokončím. Zkuste to. Já když jsem ten rituál zaváděla do praxe, tak jsem měla 2 hodiny každý den na dokončování. A ve finále jsem zjistila, že mi reálně stačí
jenom 30 minut denně. 30 minut každý den na to, abych dokončila všechny věci, které jsem v průběhu dne začala. Možná, že je nedokončíte úplně všechny, možná, že se nenaučíte všechny otázky na vaše státnice. Možná, že nedoděláte všechny skripty, které dodělat potřebujete, ale minimálně doděláte ten jeden, který máte rozdělaný a neodcházíte od úplně rozdělané práce. Minimálně nějakou frakci, nějakou její část dokončíte. Takže dejte si tohleto na konec vašeho pracovního dne, ať je to kdykoliv. Já osobně jsem to měla každý den od 18:30 do 19. Od 18:30 do 19 hodin jsem sedla, podívala jsem se do svého diáře, podívala jsem se na všechny věci, které jsem ten den začala a jednu po druhý jsem dokončila. Já musím říct, že tenhle jeden rituál do mýho dne přinesl neuvěřitelnou míru satisfakce. Neuvěřitelnou. Jestli si něco zapamatujete z dnešního videa, tak je to tohle. Začněte každý jeden den dělat rituál dokončování, kdy dokončíte všechny věci, které jste v průběhu toho dne rozdělali. Věřte mi, že vám to změní život. Můj třetí velmi důležitý rituál je denní cvičení a nějaká relaxace mojí mysli. Každý den mám 1 hodinu pohybu. Ať je to procházka, ať je to fitko, ať jdu s trenérem, ať chodím doma na walking padu, každý den mám 1 hodinu pohybu. Naše tělo a mysl jsou propojený. My si nemůžeme myslet, že budeme pracovat jenom na naší mysli a budeme kašlat na naše tělo a budeme úplně v pohodě, budeme úplně prostě skvělí a bude to úplná pohodinda. Takhle to většinou nefunguje. Naše tělo a mysl jsou reálně propojený a my potřebujeme trénovat a dávat péči obojím. Já vzhledem k tomu, že chci být fit, ne proto, že chci být hubená, mít sixpack, chci mít tyhle věci, ale já se chci cítit skvěle ve svém těle. Chci být fit, chci, když vyjdu do kopce, nebejt zafuněná a zadýchaná. Chci prostě mít tu možnost dělat jakýkoliv věci. Proto každý den 1 hodina pohybu. Jakýhokoliv. A možná teď sedíte a říkáte, no jo, tak to seš ty, že jo, na to já nemám čas. Udělejte si ho. Běžte spát o hodinu později, vstaňte o hodinu dřív. Pokud nemáte čas na vaše tělo, tak máte velký problém. Udělejte si ten prostor a denně dejte 1 hodinu sami sobě. Nějaký mentální cvičení, pro mě většinou jsou to dechové cvičení. Moc ráda dělám dechové cvičení před otužováním, například Wim Hof. Mě osobně velmi baví dech, který studuju, takže dělám celou řadu holotropního dýchání, různých dechových technik. Najděte si to svoje, ať je to cokoliv, ale každý den udělejte něco pro sebe. Opět, nemusí to být půl hodina, může to být 5 minut. 5 minut dechového cvičení, 5 minut krátké meditace, 5 minut soustředění se na jeden bod, 5 minut vizualizace, 5 minut na pránamatce, 5 minut čehokoliv, co pomůže vaší mysli, co pomůže sklidnit vaši mysl. Já osobně miluju pránamatku, což je taková ta pichlavá podložka, na který ležím téměř každý den v závislosti na svém cyklu ženským. Každopádně, co je skvělý, že já na té pránamatce medituju, to znamená, já spojuju 2 rituály v jeden a mezi tím, co ležím na pránamatce, tak si hodím sluchátka a udělám si meditaci, nebo si udělám vizualizaci, nebo se prostě jenom fokusuju na nějakou konkrétní věc, na kterou se chci fokusovat. Takže nebojte se spojovat vaše rituály. Dopad na můj život to má obrovský, protože i přesto, že já mám opravdu velmi vytížený dny, v podstatě každý můj den je extrémně vytížený, tak i přesto já mám vlastně pořád dostatek energie, protože já tímhletím většinou zakončuji svůj den. A tím, že máte fyzický pohyb, ten mám většinou dopoledne, tak vám to dodá spoustu endorfinů a večer většinou medituju, dělám něco pro svoji mysl, tak vy si tu hlavu vlastně vyčistíte. Tím, že mám dokončené věci a ještě si vyčistím hlavu a jsem vděčná za to všechno, co se v mém životě děje, tak jdu spát s čistou hlavou, což samozřejmě opět znamená, že i můj spánek je mnohem kvalitnější. Můj poslední a 4. rituál je spíš takový pravidlo. A je to to, že jdu spát, až když mám hotovo, ne když jsem unavená. Nechodím spát ve chvíli, kdy chtěla bych si jít lehnout do postele, protože teď jsem unavená. Sice nemám dokončenou tu věc, kterou jsem si zadala, že dneska dokončenou budu mít, ale už jsem příliš unavená, už se mi to nechce dělat. Já mám pravidlo, že chodím spát, když mám hotovo a ne když jsem unavená. Díky tomu jsem dokončila spoustu věcí. Extrémně mi to pomohlo v životě a musím říct, že tohle pravidlo velmi změnilo můj život. Takže tohle jsou 4 rituály, který můj život reálně proměnili k lepšímu. Pojďme si je shrnout. Takže za prvé, každé ráno vděčnost, vizualizace, afirmace a naplánování si celého toho dne. Za druhé, je to každodenní dokončování věcí 30 minut, ve kterých dokončíte všechny věci, které jste v průběhu toho dne rozdělali. Za třetí, každodenní hodina pohybu a alespoň nějaký prostor pro naše mentální zdraví, pro naši mysl jako takovou. Za čtvrté, běžte spát, až když máte hotovo a ne když jste
unavení. A výzva ode mě na závěr. Pojďte teď tyto 4 rituály praktikovat každý jeden den a každý jeden den mě označte ve vašich stories. Označte mě na sociálních sítích můj profil janina.hradiska a dejte mi vědět, že plníte tuhle výzvu. A každý den plníte tyhle 4 rituály, který extrémně ovlivní váš život, samozřejmě k pozitivnímu. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, dejte odběr, napište mi komentář, jestli byste chtěli další videa o rituálech, anebo máte nějaký rituál, který byste k tomu chtěli přidat a poradit ostatním. Vidíme se opět za týden s dalším videem a já se budu těšit. Mějte se hezky, ahoj! Pokud se vám líbí tahle videa, budu ráda, pokud mi dáte like, komentář nebo odběr. A když už budete u toho, klikněte i na zvoneček, aby vám přišlo upozornění, až vydám další video. Těším se na vás!